Dobrý den, dneska je 18. listopadu, dá se říct, že práce jsou na polích stále v plném proudu, protože se stále pracuje. Dneska se nacházíme na pozemcích katastrálních území obce Dubňany, nedaleko Hodonína, na pozemcích našeho zákazníka Slovácký statek Hodonín. Jak můžete vidět, přijeli jsme se zde podívat na práci dálkového pluhu Teralant TN 3000 D7R v provedení profi. Tak ještě jednou dobrý den, já vám dneska tu možnost vám tady vlastně představit obsluhu této soupravy Mariana. Mariane, ahoj. Ahoj. Já bych se chtěl zeptat, kde se nacházíme, jak tady jsou přibližně vlastně struktura půd, co tady bylo jako předplodina a pro co se tady připravuje vlastně půda pro příští rok. Takže nacházíme se v katastru obci Dubňany, je zde převážně hlinito písčitá a písčitá půda. Momentálně pole připravujeme na zimu, kde předchozí plodina byla pšenice ozimná. Podmítku jsme prováděli formou služeb s aplikací Digestátu, Holmrem, a příští rok vlastně sem budeme sejít kukuřici. My se tady jako vlastně nacházíme u dlátového pluhu Teralant TN 3000 D7R, takže vlastně je stroj, který má 7 radlic a maximální pracovní hloubku 65 cm. Já vlastně vím, že ten stroj máte od minulého roku a já bych se tě chtěl zeptat, jak tady ten výběr toho stroje probíhal. Vím, že jste nějaké stroje zkoušeli, nakonec jste si vybrali tuto variantu, tak jak to celé bylo? Stroj se vybíral na základě loňských těžkých podmínek, kdy jsme vlastně nebyli schopni půdu dostatečně připravit diskovým podmítačem. Tak první varianta, která byla, vyzkoušeli jsme dátový pluh Teralant, ze kterým jsme měli předchozí zkušenosti, a ochotně nám zapůjčili vlastně slabší nebo tu menší řadu, M-kovou, tu jsme měli půjčenou od podniku ze Žadovic, kde vlastně byla jenom klasická úprava bez profi koultrů, a následně jsme si pak vypůjčili ještě 7-čkovou s profi soupravou a hydraulickým jištěním z hroznové lhoty, kde vlastně po uvážení mechanického a hydraulického jištění jsme přišli na to, že na naše půdy, ať jsou těžké, nemáme kamenité půdy, díky bohu, tak to hydraulické jištění by bylo nadbytečné, tak jsme zvolili jsme variantu s mechanickým jištěním, a jelikož momentálně připravujeme na zimu a počítáme do budoucna s tím, že bychom mohli tímto dlátovým pluhem připravovat i přímo jako na seti, tak právě proto jsme zvolili i profi úpravu s koultrama. Super, děkuju za to, že vlastně nám tady objasnil, třeba prostě si vlastně vybrali i tu variantu s tím mechanickým jištěním, protože jak si říkal, vlastně, když nemáte ty půdy s kamením, tak to vlastně není tak úplně potřeba. Mariane, máš vlastně traktor Case Magnum, 340 koní přibližně. Mě by zajímalo nějaké provozní data, kolik to má přibližně, vezmu spotřebu na hektar, kolik tak si schopen udělat za den, pojezdovou rychlost nebo za hodinu třeba přibližně výkon. Já vím, že se to liší prostě podle podmínek, vždycky záleží podle toho, jaká je půda, jestli je mokro, sucho, ale nějaké obecné údaje si by znám. Tak jak už si říkal, záleží na podmínkách půdy. Momentálně pojezdová rychlost je v rozsahu 10 až 10,5 km při pracovní hloubce 35 cm. Je to lehčí půda, momentálně se nacházíme odhadem na nějakých 23 litrech na hektar spotřebově. Traktor jezdí s docela nízkým zatížením, takže spíš měli jsme problémy. Kousek dál jsme měli mokro, takže tam bylo spíš, že se nemohl utáhnout, ale jinak jako jezdí. V těch těžších půdách je ta pojezdová rychlost nižší, kolem těch 8 do 9 km, někdy i míň, protože, jak říkám, máme ho prvním rokem, takže některé ty půdy jsou vlastně, řekl bych, degradovány tím, že vlastně se připravoval do určité hloubky a právě tímto pluhem se snažíme dostat přes tu požadovanou hloubku, kterou jsme doteď zpracovávali, takže to má sebou i ty následky. Určitě, že prostě takový první rok, vlastně, kdy postupně zpracováváte vlastně ty půdy do větší hloubky, protože vlastně 20 cm je nedostačující hloubka. Ty jsi vlastně jezdíš od začátku, já bych si ještě poprosil nakonec, si nás dám, jak by nějak zhrnul tvoje zkušenosti, třeba co se ti na tom stroji líbí, jak hodnotíš třeba jeho robustnost, práci, provedení toho stroje? Robustnost celkem dobrá, na ty těžké půdy občas se objeví nějaké takovéto, ale to asi u každého stroje. Co mě na něm vyhovuje,
nastavení z pohodlí kabiny, nemusím nic chodit, přeměřávat, prostě všechno si nastavím z kabiny. Údržba, obsluha, jednoduchá, nenáročná, takže za mě spokojenost veliká. Tak super, já děkuju, že jsme se jí mohli přijet podívat, přijít, ať se s tím strojem dále pracuje a děkuju za pozitivní slovo na náš stroj. Prosím. Varianta Profi, v čem je vlastně odlišná od klasického Teralandu, jsou zadní dvouřadé katerdisky. Jak můžete vidět, ty katerdisky nám perfektně drobí půdní části, ale co je důležité, nechávají také zvrásněný povrch. Že ten zvrásněný povrch vlastně přispívá k tomu, že v případě srážek se nám ty srážky lépe zadržují na tom pozemku, nemají takovou tendenci otékat a taktéž se půda lépe ohřívá. Teraland to není pouze dlátový pluh, ale také univerzální podrývák. Pro dlátové pluhy Teraland TN, Teraland TN Profi, Teraland DO i polnocené modely Teraland TO si můžete zvolit ze dvou různých typů pracovních orgánů. Buď to jsou slupice Active Mix, jako v tomto případě, které nám perfektně půdu vlastně narušují, drobí a promíchávají, nebo si v případě, že chcete zpracovávat půdu za sucha, například v letním období, můžete stroj vybavit radlicemi Zero Mix, které nám půdu pouze provzdušňují a narušují utužené vrstvy. V čem je hlavní výhoda, tak ta spočítá v tom, že si obojí, ať už Zero Mix nebo Active Mix radlice, můžete jednoduše na stroji měnit v průběhu roku. To je od dnešek pro nás všechno. My děkujeme za zhlédnutí tohoto videa a budeme se těšit zase u vás na vašich polích někdy příště.